Ahoj, jsem rád, že se vidíme u dalšího videa a budeme se věnovat další úloze z domácího úkolu. To zadání je na straně 39, cvičení 8, takže si můžeš zkontrolovat. Dekorační ozdoba je složená, z 1, 2, 3, 4, 5, 6 kosů čtverců. Máme změřit potřebné délky a zjistit, jaká je jejich hmotnost, když 1 cm čtvrteční materiálu váží žádná celá 54 setin gramu. Takže centimetr čtverečný, ten je asi takhle veliký, tak ten materiál, ze kterého je ta ozdoba, tak jeden ten centimetr má hmotnost žádná celá 54 setin gramu. My tedy potřebujeme nejdříve zjistit, jaký je obsah, jakou plochu má ta ozdoba a až budeme vidět tu plochu, vynásobíme to tou hmotností a budeme vědět, jaká je celková hmotnost. Tak, to znamená, my máme vypočítat mc, hmotnost celková, rovná se obsah té ozdoby krát hmotnost jednoho cm čtverečné. Takže sem pak dosadím, ale potřebujeme nejdřív ten obsah. Ten obsah celkový se skládá ze šesti stejných kosočtverců. Takže je tam vlastně 6 šestkrát obsah toho kosočtverce. My potřebujeme vypočítat obsah jednoho kosočtverce. Obsah jednoho kosočtverce my víme, jak se vypočítá, buď to to jde z uhlopříček, nebo ze strany a z výšky. Takže zkusíme to ze strany A krát výška na stranu A. Pokud tam tady něco potřebujeme změřit, tak je to velikost strany toho kosočtverce. Vyberu třeba tenhle jeden a potřebujeme výšku. Aby jsme tu výšku mohli udělat, to bude kolmice, tak si protáhneme velikosti těch protějších, teda velikosti, protáhneme se ty strany, aby jsme mohli udělat kolmici a ta výška je vzdálenost těchto protějších rovnoběžek. Na těch rovnoběžkách leží ty protější strany. Ta výška může být tady, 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 kdekoliv. Jestliže je to kolmice, tak je to ta nejmenší vzdálenost těch protějších stran. Změříme velikosti té strany. A velikost té strany v milimetrech je 14 mm. A ta výška je 11. Vzhledem k tomu, že pak vidíme, že 1 cm čtvereční je 54 setin gramu, tak bude dobré počítat v centimetrech, takže tady 1,4 cm a tady 1,1 cm pokud chci vypočítat obsah jednoho toho kosu čtrce, a ty obsahy jsou pak stejné, vynásobím stranu krát příslušná výška. Obsah toho kosodelníku je tedy 1,4 desetiny krát 1,1 desetina. Když si to tady po straně vynásobíme, tak je to 4, 1, 4, 1, sečteme dvě desetihá místa a vyšlo nám, že obsah toho jednoho kusu je 1,54 cm čtverečného. 1,54 cm čtverečného. My chceme ale obsah celé té ozdoby, takže to musíme násobit 6, to je 6 x 1,54 setin, takže krát 6, 6 krát 4, 24, dvěde dál, 5 x 6 je 30 plus 2 je 32, 3 jde dál, 6 x 1 6 plus 3 je 9, 2 desetiná místa. A obsah celé té ozdoby je 9,24 cm čtverečného. A jestliže víme obsah, a víme, že 1 cm čtvereční váží 54 g. Zbývá nám vynásobit, aby jsme zjistili celkovou hmotnost obsah celé té ozdoby. 9,24 setin krát hmotnost 1 cm čtverečného, to je žádná celá 54 setin. A když vynásobíme, budeme mít hmotnost celé té ozdoby. Takže 9,24 setin krát žádná celá 54 setin. Vynásobíme 16, 8 plus 1 je 9, 9 x 4 je 36, 5 x 4 je 20, 2 dál 5x2 je 10, plus 2 je 12, 1 jde 5x9 je 45, plus 1 je 46. Sečteme 6, 9, 8, 9 a 4. Dvě místa, dvě místa, 1, 2, 3, čtyři. 4, takže celkový výsledek je 4,9896 10 A to je to nám vyšlo 54 setin gramů v gramech. Je to hmotnost. To číslo je velmi přesné. My se domluvíme, že budeme zaokrouhlet na tři platné číslice. Takže zleva 1, 2, 3. Za, deví, za osmičkou je devítka, za nahoru osmička se změní na devítku a je to 4,99 gramů. Myslím si, že když to vyjde takto, tak si to dovolíme zaokrouhlit rovnou na jednotky řekneme, že to je 5 gramů. Takže ta ozdoba má hmotnost 5 gramů. Otázka byla po úkol složená změř potřebné jelky zjistí, jaká je hmotnost. Takže odpověď bude hmotnost ozdoby hmotnost ozdoby je 5 gramů. To je vše. Doufám, že jste si zkontrolovali nebo doplnili a těm, kteří to takto měli a měli to správně, blahopřeji vědět, že tomu rozumí a zvládají to. Takže vám děkuji za pozornost, loučím se, těším se na shledanou u dalšího videa. Ahoj!